Některá manželství jsou plná tajemství a podvodů mezi partnery a jejich jediným smyslem je, že mají jednoho dne skončit. Co když je ale manželství postavené na finanční závisti s cílem oškubat partnera pokud možno o všechno? Takové rozvody pak bývají frustrující, plné emocí, osobních chválek a bojů. Podobný rozvod právě prožili i manželé Světlí, kteří se u soudu sešli právě kvůli tomu, že Karolína Světlá zjistila, že má její manžel více majetků, než jí před svatbou přiznal. A protože je Karolína chytrá žena, chce teď logicky odejít ze vztahu s co největší pořízenou. Jak by ne, majetky jejího manžela sahají až ke 100 milionovým částkám. Je to žena, která chce odejít s polovinou a stát se tak bez práce milionářkou. Nakolik by si po rozvodu mohla přijít? Na rovných 57 milionů korun. I tak obrovské cifry se dostanou až k rukám soudce Alexandra. Dobrý den, posaďte se. Zahajuji jednání v právní věci navrhovatelky Karolíny Světlé za Svobodna Patočkové proti odpůrci Jindřichu Světlému o návrhu na rozvod manželství dle paragrafu 755 a následujícího zákona číslo 89/2012 občanského zákoníku a rozdělení majetku dle majetkového práva paragraf 708, paragraf 709 a paragraf 712. Paní navrhovatelko, postavte se. Trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo jej chcete nějak pozměnit či doplnit? Ano, na svém návrhu si trvám. Děkuji, posaďte se. Karolína Světlá vyrostla v rodině, která nikdy nebyla přehnaně bohatá. Ovšem o to víc se od svých rodičů naučila si bohatství najít kolem sebe. Vždycky toužila po zámožném manželovi, který by jí zajistil. To se jí povedlo a žila si spokojený život, ve kterém nemusela řešit finanční nouzi. Překvapení nastalo až v momentě, kdy zjistila, že nedostává vše, co její manžel má. V tu chvíli začala doslova běsnit. Co si o sobě ta ženská vůbec myslí? Nic neumí, nic nemá, chce mě strhat z kůže? Nedostane ode mě ani korunu. Pane odpůrce, postavte se. Vy souhlasíte s podaným návrhem? S rozvodem manželství souhlasím, ale co se týče majetku, tak ten radši rozdám africkým dětem, než bych ho dal tady tý strace. Já u tebe nejsem žádná straka, co si vůbec myslíš? Takhle mě osočovat. Klid, prosím, klid. Děkuji, posaďte se. Jindřich Světlý převzal impérium po svém otci, který odešel do důchodu. Jindřich tedy řídí fabriku na výrobu leteckého materiálu a interiérů pro velké aerolinky. Daří se mu dobře a vydělává opravdu velké peníze. Jediný škraloup v jeho životě je momentálně jeho nenasytná a nenechavá manželka. Ale protože si dokázal doposud poradit s lesčím, je přesvědčen, že zvládne i tohle. Prostě mám ráda upřímnost a té se mi od mého manžela nedostává. Takže si to zařídím podle sebe. A když rozvod, tak rozvod. Ale jestli si myslí, že odejde s celou kasou, tak to se teda plete. Pane právní zástupce navrhovatelky, předneste váš návrh. Vážený soude, manželství obou manželů je trvale narušené a nefunguje již řadu let. Má mandantka navrhla svému muži rozvod již před 7 lety, ale on se k ničemu neměl. Když zjistila, že před ní tají majetky v zahraničí, přesněji vilu na Key West v USA a haciendu na Port Elizabeth v Jihoafrické republice v hodnotě 70 milionů, rozhodla se, že tento krok, tedy krok k rozvodu, učiní sama. Oba se shodli, že rozvod je pro celé manželství to nejlepší. Jediným problémem je finanční vyrovnání obou manželů, se kterým odpůrce nesouhlasí. Má mandantka je ale přesvědčená, že jí díky statutu manželky náleží polovina jeho majetku, tedy 57 milionů korun. Žádáme tedy rozvod manželství a rozdělení majetku nabitého ve společném životě na půl. Děkuji. Filip Komorous je mladý, ambiciózní advokát, který chce na začátku své kariéry svému okolí dokázat, že má na to postavit se zkušenějším kolegům. Odvahu a sebevědomí získal díky zkušenostem na dvouleté stáži v advokátní komoře ve Velké Británii. Paní navrhovatelko, postavte se.
Kdy jste se dozvěděla, že váš manžel má majetky, o kterých jste nevěděla? No, je to tak asi 2 měsíce, protože volala nějaká paní, co tam má vlastně manžel dům na Key Westu, volala, že prý tam mají nějaký problém s bazénem a že to potřebují vyřešit, tak jestli je doma. První jsem si myslela, že je to nějaká legrace, že je to omyl. A že volá paní ze Španělska, kde máme dům, o kterým vím. Ale bohužel, nebyl to omyl, byla to skutečnost. Prostě tají přede mnou majetky. To si myslíš možná akorát ty. Ne, to si nemyslím, to je skutečnost, že přede mnou tají majetky. Před tebou by se ty majetky měly schovávat někam hodně daleko a hodně vysoko, protože ty na co přijdeš, tak to hnedka někam zašiješ a hnedka utratíš, že jo? Já nemám peníze vůbec žádný, protože jsem závislá na tobě, chlapečku, co ty mě dáš. Dost, to je pravda, no. Dost. No, tyto vzájemné výměny jste mohli činit někde jinde. Paní navrhovatelko, váš manžel nabyl tohoto majetku až po svatbě? Ano. Než jsme se vlastně brali, tak museli jsme si ukázat každý, kolik máme majetku. Sepsala se smlouva. Co všechno, kdo vlastní, aby ten druhý do toho mohl nahlédnout. To bylo zajímavý počtení, viď? Já jsem dostal takovýhle krásný bílej papír, tam nebylo nic napsaný, já jsem ti přijal takovouhle Bibli. No to se ti líbilo, že? No jistě, že já jsem neměla tak bohatý rodiče jako ty, ale měla jsem tam taky něco. Jo, ježiš, taky jsem tam chlapečku měla. Já ale neznamená, že jsem ti neumožnila nahlédnout do všeho, tak jak bylo dohodnuto. No, 2 špinavý ponožky a 3 já nevím co. Jaký špinavý ponožky jsi měl ty, proto jsi chtěl, abych si tě vzala, prosím tě, chudáčku. No jsem blbej, já už to teďka taky blbej vím. Seš? No. Dobře, uklidněte se, prosím vás, oba dva. Jak reagoval váš manžel, když se dozvěděl, že o majetku víte? No, první zatloukal, jak jinak, protože on zatlouká celý život, to vidíte. Ale víte co, on když je, tak se ti pěkně hejbe ta špička nosu, víš? Takže jsem to hnedka poznala, chlapečku, že kecáš. No a tak musel s pravdou ven. A to byl pro vás jaksi důvod k rozvodu, nebo? No, náš důvod k rozvodu, to už byla taková poslední kapka. Mezi náma to neklape tak 7 let. Chtěla jsem vlastně před 7 lety, ale to si zase nechtěl ty, že? No, takže teďka jsem sama podala žádost. Dobře. Nyní tedy žádáte rozvod manželství a vyrovnání majetku na půl. Ano. Jestli tomu dobře rozumím. Ano, přesně tak. Jak se to přišlo, že to dostaneš na půl? No, protože ten majetek si nabil. Nebo kamarádky ti to poradili, nebo jak vůbec ne, tomu došla tady ty věci? Ne, nepotřebuji, mě to radili kamarádky. Je. Prostě byla sepsaná smlouva, v které bylo napsané, že veškerý majetek, který nabídeš po manželství, nebo já, když nabídu, tak se dělí na půl. Takže mám nárok na půl. Napila trošku šampaňského, začala jsi přemýšlet, co budeš dělat, viď? Ne, za to ty to svoje čapí hnízdečko ti tady pěkně kvete, viď? Dobře, laskavě se uklidněte, prosím. Paní navrhovatelko, já vám prozatím děkuju. Soudu to prozatím stačí. Paní právní zástupkyně odpůrce, předneste, prosím, váš návrh. Děkuji. Vážený soude, můj mandant souhlasí s rozvodem se svojí manželkou, protože jejich manželství opravdu již několik let nefunguje. Můj mandant ale nesouhlasí s vyrovnáním majetku dle podaného návrhu paní navrhovatelky. Navrhovatelka si nevydělala ani část majetku, který rodina momentálně vlastní, a veškerý majetek je tak zásluhou mého mandanta. Navíc nemovitosti v zahraničí jsou v majetku firmy mého mandanta, která vznikla ještě před manželstvím obou manželů. Můj mandant navíc dokládá, že vznikla předmanželská smlouva, která opravňuje navrhovatelku k vyrovnání ve výši 10% ze stávajícího majetku napsaného přímo na mého klienta. Nikoliv ale z firmy, kde je stále majoritním majitelem otec mého mandanta. S tímto návrhem tedy nesouhlasíme. Děkujeme. Kristýna Švábová je doslova odkojena právem. Její dědeček byl věhlasným soudcem v Brně. Má tak téměř vrozený smysl pro spravedlnost a za svou pravdu je ochotná bojovat do roztrhání těla. Pane odpůrce, postavte se. Nyní mě zajímá váš pohled na celou věc. Jak byste vyhodnotil vaše manželství s paní navrhovatelkou? Já budu asi hodně stručný. Celý to byla fraška. Nevím, kam jsem dal oči, ale tady s tou ženskou už nechci vůbec nic mít. No, dal si oči tam, kam jsi chtěl.
Jak jsi za mnou běhal a škrábal jsi, abych si tě vzala, viď? Jo, a teďka budeš říkat, že ne. To bylo, no. No, to bylo, ano, přesně. Než jsem poznal, jaká seš? Jsi líná, doma nic neděláš, žádný domácí práce, o nic se nepostaráš. Prosím tě, jasně. Na všechno tam máme lidi, tak jak asi prostě mám něco dělat. Já jsem prostě najednou otevřel oči, no, to je všechno. No, otevřeli se ti oči, tak proč všechno musí tam... Myslím, že tohle manželství nemá smysl. Já bych hlavně vás poprosil oba dva, abyste se uklidnili, jste přece jenom v soudní síni, takže se laskavě k sobě chovejte slušně. Nebo se alespoň o to pokuste. Vy jste uvedl ve svém protinávrhu, že celé vaše manželství, případný rozvod, řeší předmanželská smlouva. Ano, je to tak? Je to pravda. Ano. Já to tady vidím, smlouva je obsahem spisu, soud jí bude brát samozřejmě v potaz při rozhodování. Já jsem se totiž, než jsem se tady, nebo lepře, když jsme se seznámili, tak jsem si celou tady tu rodinu proklepnul, že zjistil jsem, že to jsou pěkný, nevím, takový zvláštní lidi, vyčuránci a podobně, takže no, jsem se radši pojistil. Za to ty jsi hotovej Nostradamus. Nechceš nám říct, kdy bude konec světa? To ti můžu říct hned. Jo, tady potom soudu bude tvůj konec světa. Ne, to teda nebude, no, chlapečku. Prosím, ne. uklidněte se. Pane odpůrce, čím konkrétně začaly vaše problémy v manželství? Tak manželka je líná, to je jednoznačný. No, nejsem líná. Na nic nešáhne, o nic se nestará. A jak bych já na něco šáhla, teď na všechno tam máme lidi. O domácnost neumíš uvařit. Ale umím uvařit, ale bohužel ty vaříš? To nikdy... Já přijedu domů sest a ty prostě nemáš a nic. Tam maximálně přijím? Zavoláš, že nám to někdo přiveze, nějaký ohřátý, já nevím, ne, v plastový ne. krabici, to ti jde, samozřejmě. Ty jsi tam najmul máš nějaký doma kuchaře, hospodyně, všechno si chtěl, ano, aby ano, to tam tak bylo. Zahradník, hospodyně, o nic se nestará. Dobře, uklidněte se, vážně, mě to takhle opravdu přestává bavit. Já to chápu, že máte mezi sebou problémy, ale tady jste... Jak jsem vám už jednou řekl, u soudu. Já se omlouvám, ale to se fakt nedá vydržet. No to se nedá. Dobrá, tak se opravdu ovládejte, pane odpůrce. Takže manželskou krizi řešíte, jak vidím, dlouhodobě. Ano. Děkuji, pane odpůrce, můžete se posadit, soudu to prozatím stačí. Pane právní zástupce navrhovatele, máte otázky na pana odpůrce? Ano, mám. Děkuji. Dobře, postavte se opět, prosím. Pane odpůrce, vy soudu tvrdíte, že majetky v zahraničí, které jsem zmínil v návrhu vaší ženy, nevlastníte vy, ale vaše společnost, je to tak? Ano, majetky patří do fondu společnosti. A můžete nám říci, proč? Protože u ostatních majetků se tento převod neučinil. Dějte se, já si se svýma majetkama můžu dělat, co chci. To jsou moje peníze. Když ty peníze nebo ty majetky podpálím a zavolám hasiče, abyste mi tady neosočovali, že jsem spáchal teroristický čin, tak to prostě schoří a je to všechno hotové. Promiňte, pane odpůrce, neberte soud na lehkou váhu. Prosím vás o to. Můžete pokračovat. Promiňte, vaše věc by to byla v momentě, kdybychom tu neřešili vaše majetkové vyrovnání po rozvodu. Takže mi prosím odpovězte. Já vám to teda vysvětlím. A jak jistě víte, tak mám majetky v Americe a v Jihoafrické republice. Tady v těch zemích máme spoustu obchodních zástupců, kteří tam v podstatě nejenom, že tam pracují, ale ty lidi tam bydlí. To znamená, bydlí kde? Bydlí tady v těch domech, který tam mám. Samozřejmě ve chvíli, kdy se tam objevím já na nějakým jednání pracovním, případně mám tam nějakou cestu okolo, tak zkrátka taky tam přespávám. To znamená, že tady ty majetky slouží pouze a výhradně společnosti. Na tom není nic nepochopitelného. Já vám na jednu stranu rozumím, na druhou stranu mě prostě zajímá, proč jste učinil ty kroky k převedení těch majetků tak náhle. Protože vy tady na jednu stranu tvrdíte, že je využívá firma, firmě slouží, ale na druhou stranu, vy jste tyto majetky měl v osobním vlastnictví a převedl jste je až na základě toho, když jste dostal upomínku k tomuto soudu. Protože vás... podvodníček, viď? Jasně. Víte, jak to na mě, pane odpůrce, celé působí? Na mě to působí tak, jako kdyby se to udělal právě proto, abyste se o ty majetky nemusel dělit. Tak, má pravdu. Jo. Jistě. Takže podívejte se, tady ty majetky, ty patří společnosti. Ne, ty nepatří společnosti. A ty nikdy nebudou patřit tobě. Ty jsi nabil v našem manželství. A já k tomu nemám co víc říct. Ty jsi nabil v našem manželství, že to takže načasování to je na se zrovna tobě teďka hodí.
A ty máš čuch tady na ty věci. Ty no máš čuch na peníze. Ty jsi jako to prase, co já čuchá v lese prase. Laníže. Moment, uklidněte se. Pane odpůrce, já vás varuji při dalším vyslovení podobného názvu zvířete, vám udělím pořádkovou pokutu v hodnotě 5000 korun. Je vám to jasné? Ano. Tak se chovejte slušně. Děkuji. Nemám k tomu víc co říct. Řekl jsem vám to jasně a jestli si to přebíráte, tak si to přebírejte, jak chcete. Mně to je úplně jedno. Pane soudce, já v tuto chvíli také nemám další otázky, protože a já jsem přesvědčen, že soud si udělá dokonalý obrázek podle toho, jak nám to pan odpůrce krásně vysvětlil. Jak to bylo s převedením jeho majetku, totiž nijak. Děkuji, já nemám další otázky. Ano, dobře. Paní právní zástupkyně odpůrce, máte otázky na svého klienta? Mám, děkuji. Prosím, postavte se opět. Pojďme se podívat teď společně na vaši finanční situaci a na to, jak ní přispěla tady paní manželka. Podílela se někdy na fungování domácnosti? Ne, nikdy. Nic neumí, neumí vařit. Že jsi mi to nikdy nedovolil. Jasně. Proto tam máš všechny ty uklízečky a podobně. No, ale ty jsi tam najmul ty. Jo. No, jistě. No pro tebe, aby ty jsi nemusela nic dělat. No vidíš, a teď protože je to venku, protože něco bolelo, tady mě bolí za krkem, ale já musím na masáže, já musím no, tady to. No. Jasně, takže říkal aby tam si, vůbec já mám byl pořádek, dost, aby tam vůbec klidně, bylo navařeno. Můžeš si chodit kam, nic nebudeš nic dělat. Neumíš, nic neděláš, válíš se, utrácíš peníze. Ne, já umím dělat, akorát ty to nikdy neumíš, protože všechno, na všechno máš lidi, víš? Promiňte, měla vaše žena někdy vůbec nějaké zaměstnání? Tadleta. To je vtip. Dobře, tak projevila zájem vaše žena o vaši firmu a třeba o její fungování? Ani náhodou, ta ani neví, co ta firma dělá. Víš vůbec, čím se zabýváme? Proč jsem pořád pryč? Proč jsem v Americe? Proč jsem v Africké republice? Myslíš, že tam jezdím do zoologický na safari nebo co? Nebo tam plavu s delfínama někde pod vodou? Ne. Ne, nevíš. Ty tam hledáš ty zlatokopky asi, no jasně, no, přesně tak. První seš ty a taky seš první ty, která odejde. No, tak uklidněte se, laskavě se uklidněte, prosím, oba dva. Takže vaše žena funguje jako takový příživníček, že? Trošku. Já si myslím, že se nemusím bát to takhle říct, je to pravda. Já jsem tak dobře chápu. Ne. Takže z toho důvodu jste sepsali předmanželskou smlouvu, ano, je to přesně tak? Předmanželská smlouva byla sepsaná přesně tady z toho důvodu, ano. Protože jsem zkrátka se musel jistit nějakým způsobem no, a chránit, řekni, jaká tam je klauzule, protože můj tatínek tady tu firmu smlouvě, vybudoval, to je impérium, který tady už prostě bylo, když my jsme ještě chodili na základní školu. No ale majetek na se nabýval makal, i potom, a pak by to náhodou mohlo spadnout vám do klínavy, to by se ti líbilo. Holka, nějak zatloukáš nic. Tu klauzulice u toj předmanželské smlouvy. No, tak no, to jistě. Si můžeme poslechnout. No? Dobře, takže vaše žena tu smlouvu podepsala. Ano, zcela dobrovolně. No, ale do toho vlastně donutil, takže nevím. Jasně. No, protože kdyby se ji nepodepsala, tak by vůbec nemuselo vzniknout manželství, vůbec bychom tady nemuseli být. Takže byste ji vlastně nevzal. Je no, to tak? Přesně tak. No, ale tak si vidíš, nevzal. Že jsi mě chtěl, když jsi do toho nutil, ne? Tenkrát, jo? No, vidíš. Byl jsem slepej, blbej, mladej, já jsem byla taky slepá, kdybych ale mě viděla, jak budeš vypadat tě, teďka, jak se budeš dělal. Chovat, tak jsem tě nikdy no, přesně nechtěla. Tak. A na co potřebuješ vůbec ty peníze vlastně? Ty no, se budeš kupovat novou rakev nebo co? Končíme tuhletu debatu, prosím, pokračujte. Dle výpovědi tady mého mandanta je jasné, že paní navrhovatelka si nárokuje něco, na co nemá vůbec žádné právo. Je to úplně jasné, protože máme na to smlouvu, že ano. Tak, měla bych pár otázek tady na paní navrhovatelku, prosím. Jinak tady nemám více otázek. Dobře, děkuju. Posaďte se, paní navrhovatelko, postavte se. Paní navrhovatelko, z jakého pohledu soudíte, že by vám měl vzniknout nárok na majetek, který můj mandant nakoupil na firmu? No, protože než, vlastně, když jsme se brali, tak oba dva jsme si museli ukázat svůj majetek. Ano. Co kdo má, co vlastní. Sepsali se všechny naše majetky, aby ten druhý to do toho mohl nakoupit. To ano, nebyl prázdný papír, něco tam taky bylo. Jo. Zase nebyla tak chudá, nemyslíš si. Jo, linky tam byly, to si pamatuju. Vlastně no, prázdný, linky takové, a takový ano, písmenka na těch linkách byly, jestli si zpřijel. Promiňte, ten majetek nevlastní pouze váš manžel, ale i jeho bratr a potažmo jeho otec. Je to pravda, víte to? No, vím to. No. Ano. No, vím to. Jo. Ale bylo to, že... Takže chceš okrást úplně všechny, celou rodinu. Já to by nechci to je úplně okrást jedno, rodinu, neštítíš, nechci. Já chci pouze to, na co mám nárok. A ty víš moc dobře, že mám nárok na polovinu majetku. No, máš ten, tam, co si nabil ten majetek, tam,
klauzuly, o kterých moc dobře víš, a nevím, proč tady pořád vytahuješ nějakých 50. Klauzule, to je jedna věc, ano, dobře. Pojďme se vrátit k té klauzuli, jak jste teďka zmínil. V té klauzuli stojí, že budete oba manželé si věrní po dobu trvání manželského svazku. Ano. Zeptám se, byla jste věrná svému manželovi? No, to je otázka, samozřejmě, že jsem byla věrná. Ano, vážně, tak proč neudržujete se svým manželem 8 let intimní kontakt? To vám řekl? Mhm. A neřekl vám náhodou, proč se tomu tak děje? Prosím? Děje se tomu tak, protože já jsem byla nemocná, měla jsem zdravotní problémy. Jo. A od té doby je pro mě intimní styk dost bolestivý. Takže na plastiky, nový prsa, já nevím, co všechno, liposukce a tak dále, to ti nevadí. To bylo všechno v pohodě. No, protože jsi to chtěl. Jo. Já jsem to nechtěla, ty jsi to po mně všechno. A tady to najednou, ty to ze mě chceš udělat hotovýho Michaela Jacksona, prosím tě, abych pořád chodila na nějaký plastiky. No to mám to za potřeby. Ty seš už teď, prosím tě. No to paní už navrhovat si dovoluješ teda moc. Klid. Ať tvrdíte, co tvrdíte, pojďme tohle nechat být. Váš pan manžel asi před 5 lety musel vyhodit vašeho zahradníka Igora Slavčinka, poté, co jste s ním trávila romantické chvíle u vás v zimní zahradě u vína. Pamatujete si na to? Já si to pamatuju, jak ho vyhodil, protože je strašně žárlil, že? Jo. A proč pak si žárlil? To bylo úplně zbytečný. A já jsem ale ti nenajmul fyzioterapeuta, nebo jakýho prostě terapeuta, jakýhokoliv. Však já jsem taky žárlil. Abyste spolu trávili nějaký večery u svíček a víš, proč jsme si trávili ty večery? My jsme si jenom povídali a jenom kvůli tomu, že ty seš pořád někde. Se zahradníkem večer. Nechci říct, kde, pořád na služebních cestách, v práci, doma nejsi. A tak s kým já se mám asi tak pobavit? No. Holka je pryč, já se bavím v letadle, já to mám úplně krásný. No tak já se musím bavit samozřejmě s personálem, to dá rozum, ne? No. To je možná váš názor, ale manžel má v domě interkom, jestli to víte. No já to vím. Který si vyslechl. To není smůla. A přišlo i na nějaké intimní řeči. Přesně tak. No, co nám to můžete říct? To jste se poveselili. Jsme se prostě bavili, no trošku peprně, ale jo. K ničemu nedošlo, prostě já jenom. Já si myslím, že to bylo docela zásadní, o čem jste se tam bavili, a ono to nebylo jenom to bavení. No, ale k ničemu jste nedošlo. Jste se bavili o něčem byli jako to konkrétním. Pouze řeči, jo. Pouze řeči. Aha. Nebo ty, když jsi s nějakou dámou, tak hnedka k něčemu dojde? Já mám většinou mužskou společnost. Nebyla jste tak náhodou, paní navrhovatelko, do pana Igora zamilovaná? Ne, to jsem teda nebyla. Já bych řekl, že to umíš. Ne. Prostě to byl jenom kamarád, s kterým jsem nic neměla, jenom jsme se bavili. Dobře, nevadí. Zeptám se ještě na někoho dalšího. Španělský kuchař jménem Enrique Sanchez. Podle jeho svědectví jste prý ho dokonce žádala o masáž v perličkové koupeli. Pamatujete si na to? No, já si na to pamatuju. To je zvláštní kuchař, když máš maséra. No já ti povím, proč jsem žádala kuchaře. On to umí líp jako, že? On to jako namačká, nebo protože ty nudle moje jako, nebo co to dělají? Těsto oni dělají dobře vlastně, těsto, no. Ne, moje masérka ten den nemohla a mě strašně bolely záda, ale to tebe nezajímá, samozřejmě, jestli mě bolej záda nebo ne. No tak jsem šla za kuchařem a požádala ho, jestli by mě mohl namasírovat záda. Teda spíš jsem mu ukázala, co má dělat. To je zvláštní, že zrovna pan kuchař je takový odborník, jo, že? Já si myslím, že on to vidí trošku jinak. Podle jeho svědectví jste po něm sexuálně vyjela. No to v žádném případě. Myslím, že to chlapi poznají, co to tady zase povídáš. Mé klient se nutí jako nějaká fakta, ale nemá proto fakticky žádné důkazy. Námitce se vyhovuje. Paní právní zástupkyně, máte nějaký přímý důkaz o nevěře paní navrhovatelky? Nemám. Tak pokračujte jinak. Vyhněte se obviňování paní navrhovatelky. V tom případě, promiňte, nemám dalších otázek. Nicméně paní navrhovatelka se chová k zaměstnancům velmi nadstandardně. Podle výpovědi zaměstnanců, které jsou součástí spisu. Děkuji vám. Ano, já se tím chovám slušně, víte? Ano. A to je to nadstandardní asi. No to je taky jediný, co ty umíš. Bejt hodná, no. Když něco potřebuješ. No, ty, když něco potřebuješ, prosím tě, ty, my když jdeme spát, tak ty brečíš, když s tebou se nechci jít vyspat. To seš hotovej chudáček, víš? Seš to úplně na nervy. No tak a budeš to není něco problém, vykládat. To se rozba změní. No. To není vůbec žádný problém. No výborně, to se vyřeší později. Pane právní zástupce, navrhovatelky, máte otázky na svou klientku? Mám, samozřejmě, děkuji. Paní navrhovatelko, vy jste vyslechla rozhovor vašeho muže s jeho otcem? Ano.
Mohla byste nám říct, co váš muž se svým otcem probíral? Mohla byste být konkrétní? No, já když vlastně jsem mu sdělila, že se rozvedu, že jsem požádala o rozvod, tak on okamžitě... Já tě nešmíruju, ale uši mě fungují, takže je to dobrý. No a hned volal tátovi, že budou muset všechen majetek převíst na firmu, protože se chci rozvíst a on nechce dopustit, abych já dostala nějaký peníze. Takže všechno se musí přepsat na firmu. A ty budeš poslouchat starého pána. To už tě vidím. Máte, paní navrhovatelko, máte pro toto tvrzení nějaký důkaz? Ano, mám. Pan starý pán mě poslal e-mail, kterým píše, že jestli se pokusím jeho syna, a teď cituji, odrbat, takže se se zlou potážu. Takže to bylo vlastně, to máme i tady doklad, ten vás, e-mail tady. Přece byste neposlouchali starý. Je to tento e-mail, ptám se. Ano, takže když to shrnul, tak vám otec pana odpůrce vyhrožoval. Ano. Přece byste neposlouchali nějaký řeči starého pána, ten už ani neví, co říká. Starý pán je zrovna to samý, co ty, vy jste úplně stejný, jak by vás dal přes kopírák, víš, jsem rád, že prolhaný. Vážený soude, o praktikách pana odpůrce by se dala sepsat celá akta. Rád bych teď krátkou cestou přistoupil k soudu a doručil tento e-mail do spisu. Dobře. Prosím. Bude založeno samozřejmě, dobře. A poté bych rád přečetl kopii tohoto e-mailu. Děkuji. Cituji tedy z e-mailu. Zařídili jsme to tak, že stejně nic nedostaneš, ale i kdyby ses chtěla otáčet na nějakých nesmyslech, tak, jak to tvoje rodina umí, tak věř, že se zlou potážeš. Kdybys náhodou chtěla mého syna nebo mě odrbat, bude to horší než tvá nejhorší noční můra. Prostě skončíš úplně bez ničeho na ulici a nikdo ti nepomůže. Pamatuj na to, až půjdeš k tomu soudu a dobře si rozmysli, co tam budeš řešit. Těším se, až si dáme jedno mizerné rodinné s Bohem. Přece byste neposlouchali toho starého pána, ten už ani neví pomalu, co říká. Vážený soude, starý pan Světlý je ve velmi dobré kondici a je zcela při smyslech. To, co psal úmyslně. Tento e-mail jednoznačně dokazuje, že otec a syn, tedy odpůrce, zařídili vše tak, aby má mandantka z toho dědictví nic neměla. V tomto směru tedy považujeme převod majetku za zcela účelový a protiprávní. Jsou vaše domněnky. Vy už zase tady před... Ježíš, vy máte nějaký scénáře tamhle, co jste si vymysleli a už je to černý a už se blíží na nás tornádo. Ježíšmarek, kde jsi to viděla tady to? Ne. Dobře, uklidněte se, prosím, paní navrhovatelko, posaďte se, váš výslech skončil. Soud pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědka Adélu Světlou. Dobrý den. Dobrý den. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Já jsem jejich dcera. Dobře, a jak jste seznámena s celou situací, tedy se vztahem obou vašich rodičů? No, tak bohužel jsem s nima pár let žila a vlastně jsem vždycky věděla, že mají nějaký problémy, tak taťka je úspěšný podnikatel, kouká se na věci tak nějak zkresleně zhora a mamka to je obyčejná ženská. To je opravdu obyčejná. No, tady slyšíš názor svojí dcery, která to vidí tak, jak je skutečnost, víš? Jsi tak obyčejná, ta nelítá v oblacích jako ty. Jasně. Ta je při zemi tak jako já a musíme tě poslouchat. To je taková obyčejná zlatokopka tvé mamy. Ne, to teda nejsem. Tati, já jsem sem nepřišla, bych poslouchala, kdo z vás je horší. Třeba to bude pro tebe ponaučení do příštího života, co ty víš? Dobře, pane odpůrce. Paní svědkyně, vy si tedy myslíte, není to příliš příjemná otázka pro vás, že by se vaši rodiče měli rozvést? No tak já si myslím, že to pro ně bude asi nejlepší řešení. Oba se na tom shodli a jediný problém je s tím, že táta nechce mamku vyplatit. A co bych jim měl dávat? No třeba přišla to, co mě náleží. A s holým zadkem odejde. Ale nabyla jsem si všechno. Taky nějaký majetek za tu dobu našeho manželství. Jsi tady zblbla děti, že dostaneš polovičku majetku a nevím, co všechno. Já jsem žádný děti nezblbla, prostě nic, prosím tě. Ty tady akorát zblbáváš všechny kolem dokola. No, tak
Já za mnou jsou výsledky, já se můžu podívat na čísla. A ty neumíš vlastně pomalu ani s tím počítačem, to jsem zapomněl. Jaký seš masér, viď? No ty jsi prostě borec, no jistě. Dobře, takže se uklidníme. Paní svědkyně, my jsme vás pozvali na návrh strany navrhovatelky. Pane právní zástupce navrhovatelky, můžete prosím klást svědkyni otázky. Děkuji. Paní svědkyně, jak byste popsala chování ze strany vašeho otce k vaší matce? No tak, jak už jsem říkala, on na ten svět kouká tak zkresleně zhora, jako by mu to patřilo, jako by byl pán všeho, no. Adelko, a takhle to není. Ale je, takhle to je, jak to prostě znám já. Musíš mít ostrý lopty. Poroučíš nám, a my tě musíme poslouchat. A jsme závislí na tobě, kolik nám dáš korun, nebo co nám koupíš. Myslíš, že je to příjemný pro nás? Ale jiný chlap, ten už by tě dávno seřezal, to ti řeknu. Ne, ale ženský nebyl. Postavte se, prosím, pane odpůrce. To je poslední varování, co teď činím. Při příští příležitosti vám opravdu udělím pořádkovou pokutu. Chovejte se. Já si možná už vezmu dobrovolně teď, pane souče. To bude jistější. Ne, to mě nebudete přikazovat, kdy si ji vezmete. Já vám ji udělím, až já o tom rozhodnu. Ale já už tady to nechci poslouchat. Nediskutujte se mnou. Paní svědkyně, co pro vás bylo třeba nejvýznamnějšími prvky tohoto chování? No tak třeba, když byl tatínek mojí maminky nemocný a ležel na smrtelný posteli a ona za ním musela každý den dojíždět, tak táta s ní ani jednou nejel, jako by ho to vůbec nezajímalo. A navíc si koupil nový auto a ji nechal jezdit starou Fabii. Tak. No a co jste chtěli? Teď nic neumíte, tak se kurník taky o něco začněte sami starat. To je furt tati zařiď tady to, tati kup tati, tady to. To auto tati nemělo ani to technickou a tak. No a co, tak jdu a vyřídím si to, peníze máte. Ty furt jenom voláš, dej mě peníze, dej mě peníze. Ale já tam dávám peníze. Ale my ty peníze první musíme chodit kam za tebou ty peníze? A doprošovat se. Ta technická ty jsi říkal, pár že tisíc. Se o nás postaráš, všechno, co chceme, jo, že nám koupíš, jasně. Ale když za tebou přijdeme, a vy budete jenom sedět, pít drahý šampaňský, solárko, kosmetika. Ty máš soukromou školu, co ti chybí? Ježišmarja, nelíbilo se ti v jiný škole, tak třeba tamhle na tu. Protože jsi samozřejmě, pořád to je moje investice, tahle holka. No investice, myslíš, že investice jí nahradí tu lásku otce k dítěti? Dobrá, v pořádku. Paní svědkyně, jaké byly další situace, kdy se váš otec choval obdobně jako v této situaci? No potom, když dědeček maminky tatínek umřel, tak maminka chtěla zaplatit pohřeb a táta řekl, že nic platit nebude, že stačí, že platí za ty živý příživnice. Přesně tak. Neměli jsme takhle žádný dobrý vztah mezi sebou a mám takový dojem, kdybych zaplatil pohřeb celému městu, že by to vyšlo úplně na stejno. Úplně stejně vyhozený peníze. Prostě ty jsi nikdy naši rodinu nebral jako ne, svoji. Ne. Ty jsi viděl jenom sám sebe a tvoji rodinu. Já vím, co ale to je za lidi. Ale nás jsi nikdy nebral. Já jsem si zjistil, co to je za lidi. Jo. Co to je za příživníky. Jo. Netáhla. Vlastně teď po nich to máš ty. A tak nedej bože ještě, abys to naučila holku tady. No dovol. No. Ty urážíš svoji dceru. Já ji neurážím. Urážíš. Já ji ukazuju, jak nemá dopadnout. No. Co ty ukazuješ? Ty jsi hotový, prostě lidi. Druhá zlatokopka, ale maminka. Samozřejmě. Řekni nám, kdy bude. Dobře, takže to na chviličku přerušíme. A dostaneme se snad k jádru věci. Prosím, pane právní zástupce. Pane soudce, já myslím, že to nemá cenu dále komentovat. Je zcela jasné, že chování pana odpůrce vůči své rodině je naprosto tristní. Děkuji a nemám další otázky v tuto chvíli. Dobře. Paní právní zástupkyně, odpůrce, máte nějaké otázky na svědkyni? Ano, mám, děkuji. Paní svědkyně, víte, že máte v domě interkomy? No, samozřejmě to vím. Taky, když jsem byla v pubertě, tak jsem kvůli tomu trpěla pocit méněcennosti, protože se mnou nemohl ani nikdo přijít na návštěvu. No, ty chudinko, ty jsi teda trpěla. Byla jak ve vězení tam jsme, víš? No, ve vězení. No. Ve zlatým, taková kamery, zlatá klícka, víš? Samá ochranka, akorát ještě od ní měla klíč, interkomy. A holka nemá chudák soukromí, teď ona se ani kamarády nemůže přivést, protože ty hnedka posloucháš, o čem se bavili. Já nikoho neposlouchám, já si hlídám svůj majetek a to ty nedovedeš pochopit. Jestli tě nechtěl o ně připravit, ty jsi žádný majetek neviděla, tak vlastně nemáš mít o co strach. Promiňte, právě tyto interkomy zaznamenaly váš rozhovor tady s paní matkou. Jak to myslíte? Z něhož vyplývá, že vám peníze zas tak nevadí. Máme tady nahrávku k dispozici, mohu? Ano, prosím, prosím. Děkuji. No to je hrozný, mami. No je to tak, jak to je. Hlavně se z toho nesmíme, víš co? Tak jo, ale teď je to můj táta. No jo, ale tvůj táta, až odsud odejde, tak ti nedá vůbec nic. To mi věř?
Nebo dá ti snad někdy něco jenom tak? No, to nedám. No tak vidíš, ty mě teď pomůžeš a já ti potom dám půlku peněz. Budeš mít hodně peněz. Do začátku uvidíš, co budeš mít penízku. Tak teda, jo, mami. Dobře. No výborně. Děkuji. No výborně. Jenom, že jste obě tak blbí a super blbí, že si povídáte pod interkomy a ještě si taháte tady k soudu a chcete nějaký majetek. A ty tady majetek? Přiznáváš, jak nás odposloucháváš. Chudá proto holka. Proto to musíš mít v baráku, výborný, viď? Výborný vztah máte. Výborný se vztah. Baví. No. To jsem nevěděla, Adelko, že jsi s maminkou takhle spojená, že jí tak pomáháš. To mi docela mrzí. Aspoň někdo je se mnou spojený. S tebou, jo? Prosím ti už někam vodit na nějakou jinou planetu, to je neuvěřitelné. No, tak mě dej tu půlku majetku, já ráda odjedu na tu planetu. No, to si myslím, no. Budeš tak možná tak. Teď přemýšlím na čem. Možná na tříkolku, že bys mohla mít. To by se hodilo, no. To by bylo pěkný, jak tam pojedeš. Já myslím, že ne. Tak se uklidníme. Dobře. Paní svědkyně, je pravda, že vás matka nabádala, abyste u soudu podala křivou výpověď za úplatu? Já už s nima nechci mít nic společného. Vy jste hrozný rodiče oba dva. Ano, je to tak, pane soudce. Co kecáš, proboha, ona kecá, vymýšlí si, že to udělala dobrovolně. Vlastní dcera ti řekne pravdu do očí. No. Takováhle seš matka. No. Ale gratuluju. Sama to chtěla, víš? No. Protože chtěla taky ty peníze. Dobře, dobře. Můžete se uklidnit? Můžete se uklidnit po tomhle všem. Děkuji, paní svědkyně, můžete se posadit, váš výslech skončil. Soud pokračuje v jednání výslechem druhého svědka. Soud předvolává Patrika Světlého. Dobrý den, si. Dobrý den. V jakém vztahu jste k účastníkům jednání, pane svědku? Jsem otec odpůrce a tato žena, tato osoba je moje snacha. Zatím a bohužel. A dědek mafián přišel, to se z toho asi všichni tady zblázníme, že jo? Já vás upozorňuji, osoba, že od dneška si vykáme a vy mi nebudete oslovovat dědku. Ani já vám neříkám krávo. Takže, pane svědku, já vás varuji, pokud ještě jednou použijete podobné slovo, tak vám udělím pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Je vám to jasné? Je, omlouvám se. Dobře, děkuji. Tak, jak vy, pane svědku, nahlížíte na celý spor vašeho syna a paní navrhovatelky? Je to totální selhání mého syna. Kdyby byl poslouchal a nehrnul se do manželství s touhletou ženskou, tak tady dneska vůbec nemusíme stát. Já jsem zůstal svobodný. Jeho matka byla moje družkou pouze. A byla to skvělá žena, na rozdíl od této ženy. Totiž když máte firmu, jako máme my, tak musíte být vůči svému okolí tvrdí. Dobře, takže vy tedy souhlasíte s rozvodem manželů? Nejen to, já sám, že se to konečně vyřeší. Já si myslím, že už to mělo dávno být. Vy tedy nejste spokojen s tím, že váš syn uzavřel manželský vztah s paní navrhovatelkou? Ne, to tedy nejsem. Bohužel bylo to jeho rozhodnutí, jeho volba. A taky jeho chyba. Dobře. Byl jste pozván na žádost strany odpůrce. Paní právní zástupkyně odpůrce, můžete klást svědkovi otázky. Děkuji. Pane svědku, má podle vás paní navrhovatelka nárok na majetky vašeho syna? Prosím vás, co je to za otázku? Samozřejmě, že nemá. Nemá nárok na nic. Za to nic nedělání. Může být ráda, že dostane aspoň to málo, o co tady bojuje. Kdyby záleželo na mě, nedostane vůbec nic, ani to málo. Zeptám se, kdo je majoritním majitelem vaší firmy? Většinovým majitelem jsem stále ještě já. Ano. Můj syn je pouze výkonný ředitel a spoluvlastník. Když budu chtít, tak ho můžu kdykoliv z firmy vyhodit a firmu si nechám pro sebe.
A jestli mě potom v tom případě ovšem samozřejmě nedostane ani jeden, ani druhý nic. A jestli mě budou štvát, tak já to opravdu udělám. Protože firmu, kterou jsem budoval od píky, já si nenechám rozebrat lidma, kteří neumějí ovládat ani svůj život. Promiňte, tak proč jste přišel, když nechcete podpořit ani jednu stranu? Já jsem přišel především, abych podpořil sebe a své majetky. Protože kdyby můj syn poslouchal, tak bych tady vůbec nemusel být. A já bych byl radši, kdybych tady nemusel být. Protože byl bych radši, protože ty jsi mě totálně zklamal. Ale už na tom pracuju, tamhle ty se zbavíme a už zase bude líp. Takže to už jsi měl pracovat díl. Promiňte, podíl ve vaší firmě vlastní i váš druhý syn, je to tak? Ano, Lukáš je to dobrý syn, bohužel je stejně vypatlený jako jeho brácha. Jestli my jsme vypatlaný, tak to je vybagrovaná, prosím tě. Výborně, takže postavte se, prosím. Pane odpůrce a pane svědku, odpusťte si opravdu tyhle výrazy. Ty k soudu nepatří. Já vás varuji naposled. Ano, posaďte se. Prosím, pokračujte. Co tady hodláte dělat, pane svědku? Co hodlám dělat? Především si musí můj syn srovnat svůj život. Protože pokud to nesrovná, tak může na svoji firmu zapomenout. Tati, taky dělám. Lítám, jezdím, sjednávám obchody. Prosím tě, ty tvoje učít. Obchody, Ježíši Kriste, to jsou drobinky. Myslíš, že bych tě mohl pustit k něčemu důležitýmu po tom, co tady převádíš s tou ženskou? Já přece nemůžu ohrozit svoji firmu. Já tomu nerozumím. O co vám jde, pane svědku? Jde mi o to, že třeba tamhle sedí moje vnučka, jeho dcera. A on se k ní chová jako ke kusu hadru. Uznávám, že to je částečně i moje vina. Mm-hmm. Je to moje výchova. Ani já jsem se k ní nechoval a nechovám se k ní dobře. Já prostě nejsem ten dědeček, který touží chovat vnoučata. Ale on je její táta. A on by měl jí říct, jaký má rád. Protože ona jednou bude jeho následovnice a dědička naší firmy. Tati, co to děláš, když jsi měl přijít podpořit? A ty tady povídáš takový věci, jak... Co dělám? Dělám to, co potřebuješ, aby si konečně se probudil ze svého snu. Chováš se jak ožralej milionář a máš holý zadek jako stejně tady ta ženská. Teď víš, že to tak není pravda. Jezdím Ale všude. Je to pravda. Kdyby nebylo mě, tak už nemáš vůbec nic, protože by tě oškubala. Dobře, pracuju na tom, už to říkám po druhý. Pracuju na tom. Zbavím se jí, nechci s tou ženskou nic mít. Tak to koukej urychlit, protože to je teď tvůj první úkol. Zbavit se tý ženský. A potom, až se jí zbavíš, tak jdi tamhle za dcerou, obejmi jí, protože ta tam teď chudák sedí a pláče, protože má rodiče idioty. To nemyslíš vážně? Myslím. Vážený soude, na základě výpovědi tady pana svědka, nevím, na co se mám ptát dál. Děkuji. Dobře. Váš výslech skončil, pane svědku, můžete se posadit. Pane soudce, můžu ještě něco udělat? Prosím. Bude to dobré, bude to slušné, nebojte se. V pořádku. Adelo, nikdy nebuď tak blbá jako tvůj táta a tak nenažraná jako tvá máma. Já jsem ti to možná nedal najevo, ale já tě mám rád. Jednou to bude všechno tvoje. Jenom vydrž. Děkuju, dědo. Tak, dávám nyní prostor právnímu zástupci navrhovatelky. Předneste váš závěrečný návrh. Vážený soude, mohl bych se krátce poradit se svou mandatkou? No, prosím. Možná bychom to mohli vyřešit tak, že já řeknu vážný soud, mamanka se rozhodla za kancelář, které se Vážený soude,
Má mandantka se rozhodla na základě informací, které zazněly u tohoto soudu, své rozhodnutí odložit a svůj návrh stáhnout. Cože? Ano, slyšíš dobře. Paní navrhovatelko, postavte se. Opravdu chcete svůj návrh stáhnout? Ano, chci ho stáhnout, protože jsem došla k názoru, že ještě si budu muset s manželem doma v klidu promluvit a probrat celou tu situaci znova. Po tom, co jsem slyšela starého pána, co tady povídá. Prostě některé věci mě docházejí až teď postupně, ale takhle to nejde. Prostě chci povídání to stáhnout. S tebou půjdu lehnout na Floridu, protože tady to se fakt nedá vydržet. Uklidněte se, prosím. Dobře, děkuji. Soud rozhodne. Přítomní, vyslechněte si usnesení soudu jménem České republiky. Ve věci navrhovatelky Karolíny Světlé za Svobodna Patočkové proti odpůrci Jindřichu Světlému soud řízení zastavil z důvodu stažení návrhu navrhovatelkou. Soud skončil. Děkuji, můžete odejít. Proč jsem to udělala? No, protože nejsem blázen. Vím moc dobře, že kdybych si na tom trvala, tak bych vůbec nic nedostala, protože starý pán by všechen majetek převedl na sebe. Takže musím být chytřejší a tuhle situaci ještě nějakou dobu vydržet. Nevím, třeba do doby, než starý pán umře. Nebo tak něco. Nevěřím tomu, co to tady ta ženská udělala. Teď, aby jsme to tady celý absolvovali znova? A táta? Ten se mě udělal úplnýho debila. Manželé Světlých se u soudu po 3 měsících sešli znovu. V tomto případě už k rozvodu došlo. Karolína Světlá dostala svých 10% z majetku podle předmanželské smlouvy. Toho času to ale nebylo příliš, protože v té době již převedl starý pan Světlý celou firmu na sebe. Rok po rozvodu ale přijal syna zpátky a opět mu vrátil podíly. Z toho vyznívá, že se oba muži dohodli a celé to na navrhovatelku sehráli. Adéla Světlá s otcem kontakt nadále neudržuje. Odjela jako au pair do Austrálie, kde se snaží začít nový život na vlastních nohách.